Ahojte, pozeráte alebo počúvate podcast Stará dobrá puberta. Moje meno je Blažej, je tu so mnou Tomáš. Čaute. A dnes máme hostku z ďalekých Čiech alebo z Rakúska. Spíš z Rakouska už. Z Rakúska. Je to Lucie Pajer. Ahoj, Lucia. Ahoj, zdravím taky teda někam do... Môžeš zakývať. Môžu. Jasné, výborne. Tak. No, Lucia, my sme si ťa zavolali dnes, budeme mať takú tému, že identita, dobre hovorím? Budeme sa rozprávať o identite, ale ten kontext bude asi možno širší, ale na začiatku skúsa nám trošku představit, že kto si ty zač? Takže můj background bych řekla asi dlouhodobě jsem psycholožka, mám na to školy, mám na to různý papíry a tak. Dělala jsem i systemickou terapii v Čechách pod skvělým vedením. A dlouhou dobu jsem byla i v praxi školní psycholožka, pracovala jsem s dětma s různým typem postižení, ať už opravdu s mentálním nebo psychickým, nebo i jako socioemocionálním, dejme tomu. A v současné době pracuju s mladistvími v Rakousku tedy, jako Jugendcoach, a ta hlavní téma je orientace na budoucnost. Kam to půjde dál, ty moje kroky po základní škole. A ten coach, to je aký vek? Akože to je tá puberta, hej? Jasně. To jsou děcka, kterým je tak 14-15, některým i víc, 16-17 až vlastně do 20 máme klienty. Takže široký spektrum, různý zázemí rodiny, různý i intelektový, dejme tomu, potenciál. A asi jako to nejdůležitější je, že vlastně i v té praxi mám možnost pracovat jak s pohledem těch mladistvých, tak i s těma rodinama, s těma rodičema a učitelema. Tak my máme kopec otázok a hľadáme odpovede najlepšie na svete. Všetci traja tu máme, zároveň sme skúsení a zruční rodičia, všetci traja máme deti v puberte, to je, takže pôjdeme z praxe určite. Pre mňa inak tá téma identity sa mi spája s viacerými vecami. Pre mňa je to o tom, že dieťa v nejakom veku sa začne snažiť stať sa samým sebou. Alebo nájsť si samého seba. Hej, že dá sa to nejak povedať, som rocker, alebo mám takéto hobby, alebo mám takúto povahu a to dieťa sa spoznáva. A častokrát, a to je vlastne jeden z dôvodov, že prečo sme začali tento podcast, lebo sme zistili, že tie decká, jak začnú rásť, odrazu sa toto začne diať, tak my ho nespoznávame. Normálne, že to decko začne byť iné. A hovorím, že akurát, že okrem toho vzťahu, ktorý sme si vybudovali, pomaly všetky návyky, všetky aktivity, ktoré sme s tými deťmi začali robiť, takmer všetky, sú vlastne na prd. Že oni sa to rozoberá. Čo máme robiť? Povedz, no Lucia. dobre, tak čo máme robiť, Lucia? Tak, tak hlavně se uvolnit a jako uvědomit, že my jsme to taky přežili a jsou z nás snad jako slušní lidé. A mám ráda metafory, tak já bych to přirovnala k tomu, že v té pubertě prostě začíná důležitá přestavba a to opravdu se děje i na té biochemické úrovni, že ten mozek prostě produkuje úplně jiný synapse nebo hormony a různý prostě neurotransmitery se aktivují a vytváří se všechno jakoby znova. A ta jedna metafora, co mám hodně ráda, je, že když jako člověk, jako rodič je přesně postaven před tu situaci, já svoje dítě nepoznávám, co mám dělat, jako bože, pomož, tak je hrozně vždycky si představit, že ty děcka mají, nebo vlastně už ne děti, ale ty mladiství, ty dospívající mají na tom čele prostě tu ceduli stavba přechodně zavřeno. Jo? A to nejdůležitější, co jako rodič my jsme mohli udělat, to proto říkám, uvolněme se, už je uděláno. A teď je to na nich, aby oni si tu svoji cestu našli a zase na nás, aby jsme jim dali tu šanci si tu cestu najít. Čiže to hovoríš, že je to o tom, že aby sme to dieťa dokázali akceptovať, dali mu ten priestor, aby sme z neho nerobili že je, tím, že je odrazu něco robí jinak. No, aby jsme ho prostě nehandicapovali naší jako motivací, chceme ho ochránit a chceme, aby z něj byl slušný člověk. Když to dítě se učí chodit, když vezmu malý dítě, tak taky jsou samozřejmě v dnešní době mnoho rodičů trpí tím
tou potřebou to dítě chránit a chodí pořád za ním, nebo dokonce nosí děti helmy nebo různý vodítka, jo, hlavně, aby neupadlo, něco se nestalo. Ale vlastně zdraví je to, že to děcko udělá těch pár kroků, spadne a zase se zvedne a jde dál. A to vytváří i to, já to umím sám, já to dokážu. Jakoby tou sebehodnotu. A pokud ten rodič neustále dělá ten ochranný štít, ať už nejde už o to chození, ale o to právě hledání nebo vytváření si těch zkušeností v tom sociálním, širším životě mimo tu rodinu, tak aby to děcko nebo ten dospívající měl šanci si sám tu hubu nabít a zase se zvednout a udělat si tu zkušenost, já to dokážu. Já nepotřebuju pořád mámu a tátu za zadkem. Dobre. Čiže sebavedomie vlastne buduješ. Určite. Dobre, a teraz keby sme to akože skúsili natiahnuť na nejaký možno konkrétny príklad, rozmýšľal som, že jak si to hovorila, čo znamená, že identita, hej? On si nechá narásť vlasy tak, ako chce, a my mu povieme, že nie je takto, alebo povieme, nám sa to nepáči, ale máme ho nechať s účesom takým, akým je, hej? Lebo účes beriem ako súčasť možno nejakej identity, hej? Chce takto vyzerať. Je to síce možno pre nás také, že no, tak vyzeráš, dobre, však aj my sme vyzerali, ale je to o tom, že proste dobre, tak si rob, čo chceš, alebo je to také, že no tak dredy ešte nebudeš mať, lebo máš 11 rokov, hej? Alebo ako to postaviť? V 11 ty dready ještě možná nejsou tak in, ale je fakt, že pak později 15, 16, 17 už jako takový to uvolněnější vzevření nebo ta vizáž je samozřejmě nějakou, řekněme, že ty děcka chtějí prostě ukázat, já jsem svobodný, já si můžu dělat, co chci. A to je i v tom, ať už oblečení nebo účesu. A já si myslím, dokud to neohrožuje to dítě samotný, anebo i někoho neuráží, tak v dnešní době proč ne? Jo, my si ještě pamatujeme, možná ne my, ale naši rodiče dobu, kdy se klukům stříhali vlasy, protože ty nebudeš mánička. A tohle jsme úplně někde jinde, že? Jako v dnešní době může každý vypadat, jak chce, dokonce se může cítit, jak chce. Samozřejmě ta společnost na to není vždycky připravená, ale my jako rodiče máme tu tendenci ho chránit, ale zároveň mu musíme umožnit udělat si tu zkušenost. Dám příklad. Jo? Holky, klasika, ty máš 2 dcery, tak oni v tom oblečení jsou střídmější a střídmější v určitém období. A pak samozřejmě člověk má strach, ty vypadáš jak nějaká lolitka, dejme tomu, jo, a reprezentuješ přesně ty dívky z těch různých že jo, videí, které jsou spíš určený pro dospělí, a pak se jako nemůžeš divit, že na tebe nepadají jenom zraky, ale i třeba poznámky, nebo nedej bože, na tebe někdo šáhne. A i tohleto je důležitý ustát a dát těm dětskám jako tu možnost, tu zkušenost, aby si udělali sami. A věřit jim v tom, že mají dostatek kritického myšlení, že jako si ty hranice pak nastaví sami. Jako co je ještě OK, jo, nebo pak začnou chodit na brigády nebo do školy, kde je nějaký dress code, takže se musí přizpůsobit. A tohleto přizpůsobování se najednou není daný z rodiny, ale je to daný zvenku. A my můžeme říct samozřejmě svůj názor, mně se to nelíbí, nebo jako ježišmarja, ty vypadáš. Někdy to samozřejmě uklouzne. A oni samozřejmě si něco myslí i o nás, že jo? Jako. Akože my to presne, lebo Krištof teraz má takýto ten fluffy hair, hej? A ja na ho pozerám, tak závidím, hej? Ale v princípe mu hovorím, že dobre, no tak maj čo chceš, hej? Ale zas moja žena mu hovorí, že už by si sa mal dať ostrihať, hej? A ja hovorím, že nechaj ho tak, hej? Že zatiaľ je to relatívne OK, možno, ale snažíme sa mu hovoriť, je to nekomfortné a tak, a že potíš sa, neviem čo, ale on, nechcem. Ukazoval si mu už fotky, keď si mal 16? Videl. Tak, s vrkočom? Možno sa inšpiroval. To je právě to, co jako já jsem si i, jako než jsem se měla, tak jsem tak jako přemýšlela, co je nejdůležitější, aby zaznělo, a jedna z těch věcí je, jako, aby jsme probudili v sobě tu schopnost sebereflexe a jako, když si můžu, tak hlavně se z toho neposrat s prominutím, jo, to je jako první takovej krok, a druhý je jako vzpomenout si, jako, jaký jsme byli my.
A jako... Presne. V čem je to ohrožující, jo? Když to dítě má... Ale vieš, človek sám seba vidí, že ja som to mal pod kontrolou. Jasné, že mama sa o mňa bála, keď som išiel stopovať, alebo keď sme dali sex, drogy, rock'n'roll, lebo my sme s Blažom pôvodne rockery. Hej, teraz už sme podcasteri, ale inak sme boli rockery. A stále napríklad ja cítim na sebe tie blahé následky toho rockerstva, že ja som rád, že som bol rocker. A napríklad, že sex, drogy, rock'n'roll, tu náhodou sme zažívali, ale tak light, podľa mňa. Ale drogy, mama sa... Alebo ja iba... Nie, ale že napríklad, že robili sme festival, robili sme koncerty a neviem čo. Hej, že, takže len chcem povedať, že človek častokrát ako dospelý má o sebe ako takú tú vyššiu mienku, než ako mal. Keby som sám seba stretol v 15, 17, tak by som sa ako dosť asi smial, podľa mňa v realite. Že kamo, a to je jako to, co mi připomíná, my jsme už ty osoby s tou zkušeností, kterou jsme si prošli a teď jako proč jim máme jako tohleto brát, aby oni jako přebírali tu naší zkušenost a neudělali si svoji. To samozřejmě nebude fungovat. Nebude. Ani náhodou. A naopak se vytváří víc pnutí a tlaků a pak jako hrozně trvá, než se to zase stáhne zpátky k sobě. Jo? Protože tam je nějaký vztah. Mne napadlo akože takto, že dobre, jasne. Podľa mňa ale veľkú rolu hrá aj to, že akých ľudí človek stretne vo svojom živote, dospelých, ale hlavne teraz napríklad, že rovesníkov. Ja som rád, že som stretol Blažeja a nejakú partiu akože ľudí za tým a tak ďalej, ale možno som mohol, neviem, to je teoretická vec, možno som mohol skončiť v inej partii, ktorá by nebola taká podnetná. Ale potom je to ešte druhá teória, že vrana k vrane sadá a keďže nie som uderený, tak som stretol neudereného Blažeja a ostatných ľudí. Takže tak, len je to sranda, že tie decká napríklad teraz akože rodičov úplne disujú do istej miery a tak v niektorých situáciách, ale že rovesník a hlavne napríklad, že nejaký influencer, ktorého ani nepoznáš, je way too high, proste higher, vyššie ako rodič. A to vlastně to je zdání spíš. To je spíš zdání, protože to je takový jako virtuální vztah, nejenom to, že toho člověka v životě nepotkali, ale oni, my je, myslím, podceňujeme ty děcka. Jo? OK, jasně. Že počujem vlastně. Myslím si, že oni jako moc dobře mají ty radary z té rodiny už vytažený a že je prostě jenom na nás jim tu důvěru dát, že přesně si najdou někoho, s kterým jsou na dobrý vlně. Nebo na stejný vlně, nebo na podobný. A nebo, že teda, když šlápnou vedle a že jsou různý, jako, že na první pohled se to zdá, že by to mohlo být dobrý a pak si udělají zkušenost, ne, to jako není úplně ideální. Oni se na to přijdou sami. Ta zkušenost opravdu je o tom, že oni jsou schopní i v dnešní době, kdy mají přehršel informací a toho, si vybrat, co je pro ně dobrý. Jo, to je naturel každého člověka, jako proč si škodit. To už fakt musí být nějaká patologie, že se ničí. Sa, že niekto padne do nejakého niečoho, s čím nemôžeš súhlasiť jednoducho. Čo teraz? Mám mu zakazovať kamarátov? Vieš? Dej příklad. Ako z praxe nemám, ale zatiaľ nemám, hej, ale ja neviem, že padne do partie, ktorá prostě, ja neviem, fetuje, alebo ale to je, myslím, víc jako takovej strach, který nemusí být jako úplně na tu realitu napojený, jo, protože samozřejmě my máme strach, aby, já nevím, holka neotěhotněla, nebo se ta jednou holka kluk, někdo, že natrefíš na někoho, začnou s drogama, s kouřením, dneska, že od 14 už vejpujou všichni. A to, prosím? Nič, že už dřív? Že nie, že wow, že OK, dobre. Možná i dřív. Tam ešte nie sme, ale dobre, teším sa. Ale já věřím tomu, že když ty děcka vyjdou z dobrýho rodinného základu, kde funguje láska, vzájemný respekt a to, že je dovolený dělat chyby, takže oni se na těch chybách náhodou naučí. A i ta chyba, jakože potkám člověka, který úplně jako není na dobré cestě, tak oni ho třeba chvilku tou cestou doprovází, i třeba nějakého influencera napodobou, ale sami pak přijdou na to, že to je vlastně jako na prd, jo? Že to není moje, není to, oni to cítí. Ale to my netušíme, protože my už jsme jako jinak orientovaní. A my jako rodiče jsme nejvíc orientovaní na budoucnost. Hlavně, aby si něco neposrali, že? Aby prostě, já nevím, si neskazili budoucnost. Jo? Teď jako my v nich vidíme ten potenciál, máme nějaké očekávání.
můj oblíbený guru terapeuticky vždycky říkal, každé očekávání je základem průseru. Jo? Takže... Kdo to povedal, lebo ja už som to počul? Od Ďura Marona? Teda, no, teď mě zabij a já si vzpomenu za chvilku. Hej. Mňa napadla jedna vec, že to je sranda, že možno niekedy je to tak, že dieťa opakuje, že ako tie decká po sebe sa opičia, majú rovnaké frázy, ja neviem, všade robia selfiny a tak ďalej, že proste úplne idú po nejakých akože veciach, ktoré sú také, že ktoré sa teraz robia, hej? A versus ešte také, že niekto možno, že chce byť úplne sám sebou, úplne sa vymedzuje. Prečo takéto dve rôzne stratégie k tomu? Tak tam těch strategií je možná ještě víc a je to i na tom, nakolik ty děcka jedou v takových těch vzorech i jakože jsou dobrý žáci a plní ty očekávání těch rodičů a vyhrávají ty soutěže, nebo aspoň se jich účastní, nemusí je hned vyhrávat, ale jsou jako takový ty děti, který si jako každý přeje. A pak samozřejmě ale i někdo zažije to, že není to prostě tak, že vždycky uspějou nebo nemají ten úspěch v té škole a tak. A pokud člověk zažívá víc neúspěchů, tak má o to víc potom tendenci si najít svoji vlastní cestu, kde úspěšný bude. A to i třeba ve špatném slova smyslu. Jo? Jako takový ty klasičtí sígři, ty mají většinou za sebou prostě školní cestu, kde je to nejenom, že nebavilo, ale jim to prostě nešlo, proto je to i nebavilo, protože koho baví dělat něco, co mu nejde. Jo? A pak holt jim jde zlobit, no, tak jsou v tom pak vynikající, že jo. A to je i potom ta identita. Já jsem vlastně dobrý, protože jsem jako umím dobře zlobit. K tejto identite je taká tá vec, že oni sa musia vymedziť voči rodičom hlavne. Áno. Čo znamená, že to som niekde počul, alebo niekde sme sa bavili, že aj keď sú super cool rodičia, tak proste ten puberťák ich aj tak sa musí voči nim vymedziť a proste rodičia sú trápni. Hej, to je jedno, že či sú naozaj trápni, alebo či sú cool, potetovaní, alebo čo, vieš. Ale prosím, oni to musia zažiť, že bože, tí rodičia, že to je strašné. S tou identitou potom teda je to teda akože OK, že máme to nechať tak, že to dieťa nám povie, že vy ste trápni a proste máme hodiť rukou, že však jasné, že ty si v puberte a teraz nebudeme ťa riešiť. Asi bych ho i jako neříkala, no, ty si puberťák, jako jasné, ale když zazní, ty si trapnej, tak jako jo, jsem holt už jako na některé věci starý a já to vidím takhle. Jo? Čím míň hodnocení toho negativního, jako vypadáš jak debil, nebo já nevím, podívej se na sebe a tak to samozřejmě poškozuje ten vztah, který byl, dejme tomu, funkční a v té pubertě oni jsou hyperkritičtí, oni jsou hypersenzitivní, všechno je prostě extrémní. A oni nepotřebují se vymezovat jenom vůči rodičům, ale vůči všemu a vůči všem, protože nevědí nevědí, hledají si tú cestu, kudy kam. My niekedy máme akože možno takú predstavu, že toto by bolo ideálne dieťa, hej, že takáto identita, možno aj sa trošku podobať na rodičov, alebo hej, to sú takí tí premotivovaní rodičia, ktorí chcú mať, ja neviem, športovca z neho a tak ďalej. To viem, že nie je úplne ideálny stav, ale čo som chcel? Áno, že netlačí tomu decku nejaký watermark, niečo, čo my chceme, aby z neho bol. Aj keď je pravda, že keď to napríklad rodič, ktorý chce mať z dieťaťa umelca alebo niečo, tak ako nejakú cestu mu dám a ona mu vlastne vo finále vie pomôcť, len asi ide o otázku miery a nelámať ho cez koleno toho mladého človeka. Ja mám pocit, že jako jakýkoliv už jenom, když řekneš lámat přes koleno, tak to přece nemůže fungovat. Jo? Takže jako ukázat, za prvý člověk jako rodič je vždycky vzorem. Takže to je jedno, jestli dlouho spím, nebo chodím do práce, nechodím do práce, s kým se stýkám, jaký mám zájmy, co dělám ve volném čase. To všechno ty děcka navnímají a rozhodují se, jestli jako to tak chtějí nebo nechtějí. A lámat přes koleno prostě nejde. No, takže jako asi se uvolnit teda a pokud ho to děcko nebo toho dospívajícího, to mládež, ne,
neohrožuje na životě a neohrožuje nikoho jiného na svobodě, nebo to je to takový to moje hranice končí, kde začíná tvoje, tak tam proč jako zasahovat? Ať si udělají tu zkušenost. Okay. Ale já nejsem zase jako rodič, který by byl benevolentní a všechno by prostě bylo povolený, jako do školy se chodit musí, jo, to bohužel třeba ta zkušenost s pandemií, kde jsme byli my třeba v Rakousku mnohem víc zavřený doma, než v Čechách nebo na Slovensku, tak najednou jako bylo všechno možné, jako dokonce nechodit do školy a hrozně se rozmnožil jako fenomén, tak já nejdu do školy, prostě mi se nechce stávat. Okay. A teď ty rodiče jako přijdou a říkají, no a jako co, já ho nemůžu vytáhnout z postele nebo polít studenou vodou a tak. Jo. A já zase jako řeším, no a proč to dítě teda chce být doma? Jo, tak vypněte internet, restartujte mobily, udělejte tlačítkový zase zařízení a tak dále a najednou jako ježišmarja, to bychom najednou s tím dítětem museli se víc zabývat, než chceme. Takže tam je určitá jako možná nevědomost, možná pohodlnost, jak si to ulehčit, to rodičovství. Mňa ešte napadlo, vrátim sa k tomu rodičovi, že keď je trápny, staromodný a tak ďalej, že napríklad za mňa aj priznanie si chyby, alebo že ísť príkladom, ale niekedy aj povedať, že akože toto nedávam, alebo toto som nedal, že byť autentický v tom. A potom je tam teda ten termín, že čo je to autentické rodičovstvo? Vlastně. Dobře, to je takový můj oblíbený pojem, který ani nevím, jestli někdo vymyslel, nebo jsem si ho tak jako přejmula z jiných nějakých studií nebo od jiných kolegyň z profesí, to je jedno, ale je to prostě v tom, že my nejsme stroje. Jo? My samozřejmě chceme vydat ze sebe to nejlepší a z toho vycházím ve všem, že každý v tu chvíli, ať už dítě, rodič, v tu chvíli, když se něco děje, tak ze sebe vydává to nejlepší, co v tu chvíli umí. A samozřejmě jsou lepší dny, jsou horší dny. Někdy jsme vyčerpaný a nejsme prostě stroje a vyjedeme na to děcko. Jo? I já to umím. A jako kovářová kobyla, jo? Taky jako umím to pěkně. Ale pak jako když se teda schladím a jdu dolů a zase nabedu tu energii a mám ty zdroje na to, že to teda zreflektuju, tak minimálně jdu za tím dětskem a řeknu, to je jako špatný den, jako mrzí mě to, mohla jsem to říct jinak. A to je ta autenticita toho, že jako tu emoci pustím, jo, jsem si vědoma, že to nebylo třeba úplně OK, ale zároveň dodržím potom to, že to dotáhnu do konce, řeknu, to nebylo OK, jako promiň. Stane sa. Na toto sa niekedy zabúda, je to asi aj, no nie každý z nás má tú sebareflexiu navyknutú, lebo to je tiež návyk, alebo to musíš vedome vedieť, robiť a tak ďalej. Ale akože treba sa na to naučiť, že toto vedieť robiť a potom to decko to vie asi zrkadliť, ten mladý človek. A hlavně my, naše generace pořád ještě, naši rodiče možná ještě jinak, ale my jako rodiče máme problém se omluvit tomu děcku. Jo, je tam takový jako, možná my už jsme takový alternativnější. Ja presne to, čo si nejak opisovala, že som si uvedomil, možno som to počul v nejakom podcaste, možno aj v našom už, ale že som urobil presne, jak si opisovala, vyletel som a potom som za ním prišiel a povedal si, no dobre, toto je tá vec, ktorú som možno ja nezažíval, ale prišiel som za ním a povedal som, sorry, vyletel som. Bolo to blbé, bolo to zlé, proste som človek, nazdar a zdá sa, že to prijal, hej, že to funguje, že toto je niečo, ako aj ty hovoríš, že sa možno naša generácia ešte musí učiť, že nemáme to odžité. No a já si myslím, že sme my boli. Celková ta cesta toho rodičovství a v té pubertě je to prostě úplně non plus ultra cítit a vidět, je to přítomný. I když jsme třeba lidi z profese, tak my stejně jako kovářová kobyla, jako my tam máme pak, já mnohem líp funguji s klientama samozřejmě, jo, který vždycky, když pak přijdu domů, tak si říkám, zlatý moje děti, ale nemám tam ty emoce, nemám tam ten strach jako toho, aby nezešli z cesty, aby, já nevím, si něco nepodělali a tak. A tady je jako to umění toho se zastavit a dát prostě najevo, že je to OK. Jo? A že se prostě s těma dětskama vzájemně učíme. Že už to není výchova, jako já ti řeknu, jak to máš dělat. A ty hranice už nejsou jako hranatý. Je to víc takový jako měnící se organismus, ale
to jádro a ten systém, to fungování je prostě jasný. Neubližuju jiným, jo, prostě nikomu neublížit. To je asi to nejdůležitější. Mňa napadá to generačné, že áno, my sme boli vychovávaní inou generáciou, aj nás bola situácia spoločenská a tak ďalej, iné možnosti, ale celkovo naši rodičia nás po väčšine vychovávali inak, možno, neviem, ak to povedať, možno menej demokraticky a tak ďalej. A my teraz sa o toto snažíme. A ja som teda zvedavý, že aké budú tie naše decká, aj keď asi to neplatí na celú generáciu nás, terajších 30, 40 plus, čo máme decka v puberte trebárs, že by sme všetci podobne a vychovávali, ale je fakt, že už len to, že je takýto podcast alebo takéto rôzne podcasty a všeličo sú zdroje, takže vlastne áno, vychovávame inak, dávame oveľa viac priestoru, oveľa viac vysvetľujeme, oveľa viac sa pýtame, oveľa viac reflektujeme, mnohí teda. A ja napríklad moju mamu považujem za mimoriadne dobrú a zručnú mamu. Dobre sa jej to podarilo, išla príkladom, bola veľmi príjmajúca a tak som sa pýtal, že mami, že povedz mi, a možno som tu už hovoril, neviem, ale že povedz mi, daj mi feedback, že nálož mi, že ako vychovávame tie deti, že ako to ty vidíš. Ona, že vieš čo, si dobrý otec, že si starostlivý a tak ďalej. A ešte to rozvinula, to bolo, že super. A potom hovorí, že ale, že moc im vysvetľujete. Jo. Že ja som nemala na toto čas. To bolo, že takto alebo takto. No, dobre, nebolo to až takto, ona si tak iba pamätá. Nebola až taká striktná, ako to povedala, ale to jej vnímanie bolo, že u nás v našich časoch to nebolo tak, že vysvetľujem, pýtam sa a prispôsobujem sa. Nie, takto, toto sú hranice, hotovo, bum, tresk. Tak a to je ten trend jako dnešní době, kdy ty rodiče se jako říkají, no my jsme jako to dítě jako je jak partner, jo, to jako my, že se s ním stavíme na stejnou, nebo kamarád, jo, kamarádské rodičovství, to je takový dobrý psychoanalytický vtip, že přijde pan za psychologem a říká, no super, tak jsem svýmu synovi jako jsem se rozhodl, že budu víc kamarád než jako otec a ten psycholog se na ně podívá a říká, no tak vám gratuluju, právě jste ze svého syna udělal sirotka. Jo, protože kamarádů může mít plno, ale otce a matku má jenom jednoho. Okay. A to jsou fakt archetypy, který nějakým způsobem, já mám tu zkušenost, že tato zkušenost z nás prostě žije. Tak jak v tobě žije tvoje maminka nebo tvůj otec a tak dále, tak my to nějakým způsobem předáváme pak dál. A v dnešní době je navíc ještě přesně ten přehršel těch informací, kde jako kolikrát mnoho těch rodičů je v křeči a řídí se nějakýma doporučeníma, které, ale oni jako si myslí, že je to tak fajn, ale jako neumí to v té rodině nějak zařídit, protože prostě každý ten systém je autentický a každý si to prostě tvoří společně. To není tak, že já to tak udělám jako matka a všichni takhle budou fungovat. To pak většinou přesně nefunguje. To je spolu žijící organismus, to je prostě rodina a ten základní cíl v té pubertě je, aby to děcko obstálo mimo tu rodinu. A ve chvíli, kdy my ho budeme pořád tlačit, no a tohle nedělej a tohle víš a tak, ono to všechno ví, ale musí si udělat tu zkušenost sama, že to fakt jako není dobrý nápad. A pokud my mu to vezmeme, tak budeme helikoptéry a vlastně jim vezmeme tak, jak se to dítě učí chodit a my ho pořád zvedáme nebo mu dáme tu helmu, aby se ježiš neuhodilo a tak z nich uděláme přesně takový jako neschopná, že nemůžou pak fungovat mimo tu rodinu. Dobre, čo znamená, že máme ich nechať na pokoji, čo najviac ako ide? Ano. Že proste robte si, čo chcete a nechej žít, pokiaľ to nie je v životu nebezpečné, tak nezasahujem. Životu, hej? Nebo i možná, aby to odpovídalo i dejme tomu dobrým mravům, jako jo. Okay. Protože taky nechceme, aby nám stáli každý týden jako za dveřma policajti a říkali, jako sice nikomu neublížil jako fyzicky, ale ukrad tohle, což taky je velký téma, že jo, zkouška odvahy. No jasně. To já jsem ještě neabsolvoval asi, já jsem nikdy nic neukradl. Ne, to je taková oblíbená jako zkouška ne dospělosti teda, ale toho dospívání, že jako kdo něco ukradne někde a tak. Čaká, my jsme robili, že vypitové. Chceš opravdu vyprávět? Ne, ale ne. Okay, udělal si auto. Moje děti to občas pozerají. Ne, ale že áno, vím, že také bývá, ale teraz sú aj na internete
živote veci rôzne, akože výzvy, hej? Presne, a niektoré challenge. sú možno cool, možno niečo, niektoré sú ale zúfalé, iba také ako blbosti, ale niektoré môžu byť aj nebezpečné. A teraz, aby to decko vedelo to rozlíšiť, to je asi to dôležité. Mňa prekvapujú dve veci. Jedna, že vlastne ako dobre tie decká rozumejú všetkému, čo ja im chcem povedať. Áno. Oni to vedia ešte skôr, ako im to idem hovoriť. To je prvá vec, čo ma prekvapí vo finále. Si uvedomím, že pozerá na mňa, že vedia, nie som akože blbá, ne? Že ja si to o tebe nemyslím. Tak prečo mi minžuje, že? Dobre. A potom druhá vec, čo ma prekvapuje, že ako rýchlo v momente, keď začnem akože hovoriť niečo, Tereska to volá, že mudrovať. To znamená, že začnem hovoriť, ako veci sa majú byť a toto. A ako rýchlo, ako okamžite od toho odíde. No odíde, naštve sa, odíde. No, nevyžádaná rada, že? Áno, asi to robím. Napríklad už nerobím kážuceho rozhnevaného patriarchu, to už, alebo neviem, či to už si povedali, že no, prepáč. Pardon, i to je v pořádku, jako jo, protože to je ta autenticita. Ty to prostě takhle máš a i v tu chvíli se snaží dělat to nejlepší, co můžeš. Jo? Prostě jako seš hold mudrc a mudruješ a pak jako je otázka, jak reaguješ na to, že odejde. Můžeš zářovat a říct a sedni si a poslouchej, že jo? A nebo to můžeš hodit do humoru a říct, no víš, tak už přece jenom jsem starý otec. Ale to som chcel, že či ti už povedali, aby si sa vyčiloval. Jasné. Jo, to já slyším taky chill, mama, chill. A ja som to tiež začal používať na ňo, ale vieš, ale z jeho zbrane. Vyčiluj sa. Jo, zrcadlíme. I oni, i my. No. To je ta spoluvýchova. Promiň Tomáš, já jsem jenom plná toho, že aby jsme... Ano, že se učíme, jako ta identita je o tom, hledám sám sebe, kdo jsem, kam jdu, kam chci jít, odkud jdu. Ne v tom slova smyslu jako sexuální identita, nebo cítím se jak kniha, nebo cokoliv v dnešní době. Opravdu tato možnost je, i když v té společnosti ne tak jako dobře přijatá zatím, ale nebo etablovaná, ale je tady ta možnost, to my jsme neměli, že? To byly dvě pohlaví a nazdar. Ale víc ta identita v tom, kdo jsem, jako to jsou prostě velký filozofové, nebo vždyť jsme my taky byli, ne? Jako vždyť vzpomeňme si na sebe, co jsme všechno. Preto tu sedím, lebo sme presne v procese tohto hľadania samého seba, aj keď ja už som bol starší, už som mal 16, 17, 18, keď sme sa stretli, keď začali sa v Zlatých Moravciach diať veci, tam nebola taká kultúra nejaká, nebolo, a my sme začali kapely zakladať a tak. A vlastne to je zaujímavé, ako si človek uvedomí, že od tých naozaj 16, 17 rokov a možno skôr sa ťahajú nejaké linky až do tej dospelosti toho, čomu sa potom venuješ a kým si, čím si. Niekedy to aj náhoda. Vzpomněla jsem si na to jméno, předpoklad základ průšvihu, tak to byl Ivan Úlehla, což je teda, zdravím Ivane, kdyby náhodou. Jasné. Tamhle. A to byl vlastně spoluzakladatel Institutu systemické zkušenosti v Praze a vedoucí toho výcviku, co jsem absolvovala, umění pomáhat a vlastně tam se hodně pracuje s očekáváním a s tím, jako jak v tom systému té rodiny každý má jako svůj pohled na to a je fajn se někde potkat a sdílet. Jo? A když plyne láska a porozumění, tak to nemusí být jako, každý vztah je up a down, to prostě není přirozený, to prostě člověk se učí, že na základě toho i krize nás posouvají dál. Co se z toho poučíme? A důležitý je, že to prostě nějak jako má tendenci držet pohromadě, já říkám, ráda používám metafory, teď jestli můžu, tak ještě jednu použiju a to říkám hodně i v poradenství, že když my to dítě hodně držíme a budeme ho prostě držet, ale ono má ten úkol se od nás jako odpoutat, že jo, ono musí do světa. A teď my ho budeme držet a ono prostě půjde stejně proti, tak ty ruce jdou hrozně daleko od sebe a může pak jako dlouho trvat, než se zase jako potkají, než si zase najdou tu blízkost toho, jakože ty seš moje máma. Když to půjde ale jako takhle, tak se ty lidi vždycky jako nějak mají možnost k sobě vrátit a zase jako odejít. Dobré. A teraz ty hovoríš o tom, že rodič drží dieťa. Čo keď dieťa sa drží toho rodiča? Čo keď tá identita je taká, že nechce? Ano. Neviem, či sa to deje. U nás asi tiež nie. Deje se to, ale že taký, že nikdy to není tak, že to dítě jako přirozenost dítěte, mláděte je vylétnout z hnízda. Najít si svoje vlastní hnízdo, nemusí jako hnedka zakládat rodiny, ale jít prostě svojí vlastní cestou. A to, že to dítě lepí v té rodině, je to, že ta rodina jako sama o sobě je lepící.
Jo, tam často to bývá, když třeba partner odejde z jakéhokoliv důvodu, ať už je to odchod, řekněme, partnerský nebo i smrt, že vejde do života prostě té rodiny, tak často v tom systému pak třeba ty nejstarší sourozenci nahrazují tu partnerskou roli a ochranitelskou roli vůči matce a tak dále. A to pak má svůj důvod a taky svoji funkci a všechno to není trvalý. Jo? To má nějakou to se nějak pak vyvine. Dobré. Takže ta otázka, jenom řeknu, že to dítě z přirozenosti samo nelepí. Ono je naučený jako lepit se. Dobre, a potom ešte k tomuto mi naskočilo taký ten fenomén, že 30-tníci a mama hotela žijú, neviem čo. Vychádza to z toho, že sa neotrhli, alebo vôbec to nesúvisí s tým? No, ako to vnímaš? Full comfort. Hej, že je to ten... Nemusí, no. Je tam vlastně taky v dnešní době se postavit na vlastní nohy chce mít opravdu koule. Okay. A my poskytujeme svým dětem víc komfortu, než jsme třeba byli zvyklí my. Jo, já jsem od 15 makala prostě a nevadilo mi, že spím v nějaký, já nevím, kůlně někde tamhle, ale byla jsem pak hrdá, že jsem si koupila svoje vlastní jako pořádný kolo třeba. A tohle ty naše děti nemají, protože to kolo od nás dostanou, že jo. Ohrnujou nosy nad tím, že když jako se jede do 2hvězdičkového hotelu, proč ne 3 nebo aspoň teda 4, jo, protože všichni jezdí přece do těch 4hvězdičkových hotelů, to je pak to sdílení na těch sítích a jako tam, oni jsou zrovna tam a tam, proč my taky nejedem. Takže mama hotel, zkusím vrátit zpátky, to je zase v té rodině. Jo? Chyba rodičů. Ne, já nechci říkat chyba, je to nějaká jejich potřeba, protože i já znám lidi, kteří to takhle mají, jo? A jsou to třeba i generace starší, než se bavíme tady my, ale tam z nějakého důvodu to dítě, nebo dítě jako ne věkem, ale jako dítě rodič prostě nemá potřebu opustit to hnízdo. A netreba to potom nie len sa prizerať, ale trošku pušovať a povieš si, že máš 15, už by si mohol byť samostatnější. Proto si myslím, že je právě ta puberta dobrá v tom, že jako oni mají tendenci se vymezit vůči nám, protože potřebují i jakoby nás chvilku nemít rádi, aby měli potřebu nás jako, mají nás plný zuby a chtějí odejít. Jo, tak to je vlastně i důležitý, aby opravdu pak jako odešli, protože jinak budou lepit pořád. Takže třeba jich nasírat. Já myslím, že tak zdravě jako jim dát najevo, že hele, dokud, to je taková ta klasika, asi jste to, nebo budete to asi používat, dokud tě živím. Jo. Je to můj byt. Tak, neplatíš nájem, máš jedinou povinnost chodit do školy a tak dále. Jo, já strašně rád používám frázu, že porad si. Hej, napríklad stojí dieťa pred chladničkou a robí, že my nič nemáme. A ja takto za vašom vyťahnem krkovičku a dám, že porad si. Ešte zabalené. Ale to zase viem, že teraz za tú krkovičku spraví luxusne, čo je na 12-ročné dieťa ako super. No, takže to sa teším a každá z nich niečo má. Máš nejakú otázku? Mám, čo už máme končiť? Ježišmaria, 37 minút. 37, 8 minút, okay, ale ide nám to. Máš ešte. Ale to je možno nadlho, alebo dobre, poviem to a však uvidíme. Že dávam dieťaťu dôveru, hej, že všetko OK, myslím si, že všetko OK a detsko tú dôveru akoby sklame. A teraz napríklad pre mňa je jednoduchšie dať mu slobodu a dôveru a nemusieť ho kontrolovať, mikrokontrolovať, to je otravné, jak sviňa. Pro obie strany. Strašne pre všetkých, ale teraz sa toto udeje, povedzme, a ja musím teda nejak zasiahnuť, ale ja mu fakt z celého srdca tomu dieťaťu, tomu mladému človeku chcem dať tú dôveru. Jak sa postaviť ku sklamanej dôvere? No, je otázka, jestli se bavíme o nějakých opravdu věcech, které jsou přes čáru, že tam fakt jako zase ohrožení někoho jiného a tak dále. Jo? A teď myslím i třeba psychické ohrožení, mobbing a tyhle ty věci, to je kolikrát ty rány jsou hlubší než nějaká facka, která padne. Ale jestli to je jako lhaní, že třeba neřeknou, s kým byli, nebo že jdou později a takovéhle věci, to jsou, tam je to zase na to se jako zamyslet, že to dítě má důvod, proč lže. Okay.
a to má většinou strach, že jako zklame to očekávání toho rodiče, protože oni to přesně ví. A tak jako krátkodobě, protože oni žijou v té přítomnosti, tak radši zalže. A sice každá lež má krátké nohy, daleko neuteče, oni to znají to i jako takhle, že jim to říká člověk, ale to se taky všechno naučí, že vlastně lhát se nevyplácí. Ty jim to můžeš 100krát říkat, že to očekáváš a tak, ale stejně oni si na to musí přijít sami. A trvá, není to prostě ze dne na den, je to rok, 2. Je to prostě byť potom aj tak láskavý, alebo chvíľku hrať hustého, tvrďasa, alebo no, čo? jak to cítíš? Okay. Jo, někdo je splachovací, někdo jako má tu povahu toho, že... Ja viem rýchlo odpustiť, jasné, ale ma to mrzí a keď je také, akože nehovorím, že sa to dialo často, ale občas také veci stanú. A skôr v tých malých veciach. A jasné, že človek má potom strach, že keď príde už takým vážnejším situáciám, veľké deti, veľké problémy, teraz čo? Přesně. A častokrát s nami plieska strach. To je prostě... Strach, očekávání, to nás svírá a možná teda na závěr, protože vím, že hlídáme čas. Ja ti dám dve otázky na záver. A ja mám. A dobre, ty si tu. Lebo máme také dve, že nejaký odkaz pre tých našich puberťákov alebo pre puberťákov a nejaký odkaz ešte pre tých našich rodičov. Čiže dva odkazy skús. A môžeš kľudne ako keby tak na nich hovoriť. Ja to řeknu jako spíš jako všem. Do kamery a milí puberťáci, tam ten Lumix, to ideš. Tak já myslím, že úplně to nejdůležitější je prostě úplně spolu obyčejně trávit čas. Jo? Jako nejenom prostě sedět u těch mobilů, ale i třeba společné koukání na filmu, společný smání se. Teď jako nemusí to být celodenní výlet, ale jako my už pak se můžeme napasovat na přání toho puberťáka, jakože už holt nechce do muzea, ale chce prostě za nějakým adrenalinem, tak jako ty obyčejné chvilky nebo společná cesta autem, společný stravování, jo, aspoň jednou denně si sednout společně ke stolu, taky to ne vždycky jde, protože každý dítě má jiný rozvrh a tak, ale ten večer se prostě aspoň sednout a tak, jaký jsi měla den. A nejenom ale rodič, ale i to dítě. Oba dva můžou prostě položit otázku, jaký byl tvůj den. Úplně jednoduše. Co bylo ve škole je hrozný, že jo, to dobrý a hotovo, ale tak jako obecně a asi bych i řekla, že neočekáváme od nikoho, že ten druhý za mnou přijde a má se mě na to zeptat. Obě dvě strany mají prostě možnost se přiblížit a najít tu cestu. V obyčejných chvílích. Jako a hlavně taky se z toho neposrat. Obě dvě ty strany. Poserte sa z toho. Dobre, výborné. A chceš aj pre rodičov, lebo to bolo také skôr možno to až rodinné. To je to samé pro rodiče. No možná jednu krásnou metaforu, kterou ráda i používá moje maminka, vymyslel teda Jan Svoboda, český psycholog. Taky jsem někde sledovala jeho články a podcasty, tak ten říká, že puberta je vlastně takový čas, kdy přes to dítě, když jako ho vyrobíme teda, že to je krásný, pak jako roste, doprovázíme, snažíme se ho vychovat a tak dále, tak jako to je, jak kdyby člověk pekl tu bábovku. Teď jako do toho dává prostě ty nejlepší ingredience, protože samozřejmě chce, aby to bylo jako ta nejlepší bábovka. A ten čas té puberty je, kdy my už tam máme všechno je nastavený a my to strčíme do té trouby, jo, Jan Svoboda, a zavřeme tu troubu a teď jako čekáme, co z toho bude. A to je jako to, jako počkat si, protože to všechno, co my jsme chtěli, už tam je a teď už se to ale musí pít samo. Čím víc do toho budeme píchat a otvírat a kazit a štelovat to, tím víc jako riskujeme, že se to nepovede. Super. Trpělivost. To aj recept na babovku, hej? Čo nájdete, dajte dokopy. Dobre, Lucie, sme na konci. Tomáš už nemá otázku? Nemá, lebo nemá čas. Dobre, ďakujeme ti, že si prišla, porozprávala si, mohli by sme ešte ďalej a ja by som ťa možno ešte aj zavolal niekedy. Prídeš ešte? No jasne, s radostí. To je niečo? Plno vecí, ktoré ešte môžem probrať určite. Dobre, tak ďakujeme, že ste dopozerali až sem alebo dopočúvali. Dajte odber, like, share a čo ja viem čo. Komentujte, napíšte nám, budeme radi a ešte pekný deň. Ahoj. Čaute. Zdravím.